spojení je něco, co nemáš v sobě ani ty, ani já. Spojení je něco, co je mezi námi. Neexistuje to uvnitř tebe, ani to tam nehledej. Jak říkají, já ho miluju, je uvnitř mě. Dobře. A ten druhý říká to samé. Miluji tě, jsi uvnitř mého srdce. Ale tohle zatím ještě není spojení. Je to takový pocit, jak každý cítí druhého. Spojením se nazývá to, když mezi námi, mezi mnou a tebou, ne mezi našimi těly, ale mezi našimi pocity, je takové spojení, že se cítíme blíž a blíž a blíž, dokud nepocítím, že já a ty nejsme jakoby ty ve mně a já v tobě, jsme oba jako celek. Je to něco, co je nutné začít cítit, že místo mezi námi, které se netýká ani tebe, ani mě, ale pouze pokud jsme spolu, tohle znamená spolu. Tohle místo se jmenuje spolu. Spolu znamená, že anulujeme já a ty. Takové pojmy už nejsou. Existuje pouze tohle spolu a tohle spolu je náš kořen. Je to odhalení stvořitele stvořením.